Děkujeme mnohokrát a krásná Velikonoce. Jednoduchá, trošku to říkám, legraci, základní otázka. Prosím, povězte mi, jako duchovní učitelka, jako člověk, jako vtělená bytost, jako člověk vnímající Ježíše Krista, jako člověk učící lidi a sebe, prosím, co je to láska? Láska je základní stav našeho bytí, ze které jsme vyšli. Mluvíme-li o božské lásce. Božská láska je stělesněný Bůh. Počkejte, já to jako filmař nevydržím. Já se strašně omlouvám, já tady točím. Já točím. Šárinko, pomož mi, prosím tě. Já se vám omlouvám, Ernestínko. Vy o božské lásce a já řvu. To patří k životu. Co to je láska? A souvisí láska s Bohem? Neoddělitelně, protože láska je vlastně stělesněný Bůh, stělesněné božství. Z lásky jsme vyšli a lásku se učíme cítit, prožívat, dávat a do lásky se vrátit. Ale musíme projít láskou lidskou, abychom se mohli probudit v lásce božské. A věděl jste to vždy? A nebo jak se to, co jste mi teď řekla, ve vás urodilo, objevilo? Stejně jako mnoho jiných se musela projít různými zkušenostmi. A teď mluvím o mnoha inkarnacích a musela jsem pochopit, že jediné, co má v našem životě smysl, je božská láska. Dějí se inkarnace v časové souslednosti, anebo je v jistém slova smyslu vše naráz v jakýchsi multisvětech, božských gejzírech tvorby? A nebo je to jedno a nemáme se tím zabývat. Ale prosím, nechytejte se té nahrávky v závěru a přeci zkuste mi trochu odpovědět. Určitě bych ráda řekla, že je to jedno, abychom se tím nezabývali zbytečně. Já jsem chtěl naznačit, že to vím, a ano, to mě zajímá, ten váš názor. Je to tak, že existuje všechno v jednom velkém nyní, jednom ve velkém teď. A časovou posloupnost vnímáme v časoprostoru, kde pohyb určuje čas. A vědomí. Ano. A vědomí v něm. Jinak všechno existuje teď. Co je v životě nejdůležitější? Láska. Co byste řekla lidem, kteří v tuto chvíli takzvaně nemají naději? Jsou teď v tom šedém mraku. Bez naděje, opuštěnosti, uzavřenosti. Jsou v té škatulce. Aby se vypovídali a obrátili se k Bohu. Jak vypovídali? Vymluvili se. Komukoliv. Blízkému člověku? Třeba, nebo jenom sami, nebo vyšší bytosti, Bohu. Klidně se vybrblat, vystěžovat, vynaříkat. Dát ze sebe ven tu bolest, protože v sobě ji skrýváme a nosíme celý život. A k ničemu nám to není. Teprve až se k tomu postavíme čelem, to znamená, přiznáme se k té bolesti, začneme ji dávat ven, tak teprve tehdy s ní můžeme něco udělat, protože se v nás vytvoří prostor, kam může přijít něco jiného, než ta bolest, zátěž, těžká emoce. Proč je tak těžké pochopit, že je to tak jednoduché? Proč? To je věčná otázka. Asi bychom si to museli zodpovědět každý u sebe, ale protože máme v sobě
program, který nás stahuje. Máme v sobě i okolo sebe různé našeptávače, našeptávající schémata, programy, energie, které chtějí zůstat aktivní, chtějí nás mít ve své moci a chtějí, abychom zůstali ve strachu, protože když zůstáváme ve strachu a v bolesti, tak strach a bolest stále žije. Když je opustíme, převadíme jinam, přestávají existovat. Takže základní příkaz i tohoto světa našeptávače je přežít. Dělá všechno pro to, aby nás udržel ve své moci. Kdy jste ucítila, že začnete lidi takzvaně učit, sdělovat, dělit se? Když mluvíme o cítění, když jsem to ucítila, tak vlastně když jsem přicházela na svět, nebo spíše když jsem odcházela z minulé inkarnace. Cítíte, tušíte svou minulou inkarnaci? Znám svoji minulou inkarnaci i některé. Byla buddhistická? Nebyla. Byla kristovská. Z okolí Krista? Ano. Já se nebudu ptát. To je dobře. Já to vím, že je to dobře. Takže jste to cítila. A teď si dovolím ještě jednu takovou otázku. Vy jste říkala, paní Ernestino, že cítíte energii, ne, jinak jste to řekla na pódiu, že jakoby vidíte do lidí, že vidíte jakoby kolem lidí, co je. Je to tak? Někdy je mi dáno vidět do člověka, do toho, co žije sám se sebou, se světem, hlavně sám se sebou, co ho tíží, co ho trápí. A mojí cestou je, mojí prací je pomoct tomu člověku, aby si to sám uvědomil, aby to v sobě objevil, aby poznal, jakému schématu vlastně podléhá, jakému programu, protože všichni jsme na programování. Povězte mi prosím, paní Ernestino, poslední otázka. Proč je důležitá na duchovní cestě pokora? A říkám to proto, protože já ji z vás velmi silně cítím. Bez pokory vlastně nemůžeme poznat pravdu. Bez pokory jsme ovládáni pýchou. A pýcha to je velká past a slepá ulička. Jedině pokora, uvědomění, pochopení, že vše je řízeno vyšší silou, že vše je dáno úplně jinak, než jak my si myslíme ve své osobní mysli. A hlavně, že život má svůj vyšší smysl, hlubší smysl. To zákonitě všechno vede k pokoře. Kde vede ta ona hranice, kdy ještě můžeme pomáhat a kde už bychom začali zasahovat do vývoje, kde už vážíme na sebe a někteří učitelé to, ať už vědomně nebo nevědomně, často dělají v rámci energetického navazování se a je jedno, jestli je ziskem má být modlitba, obdiv, úspěch, peníze. Kde je ta hranice? I takzvané zachraňování k tomu patří. Takzvané zachraňování, ano. Hranice je právě v tom, čemu to slouží. Jestli to, co předává člověk, a je jedno, jestli je to duchovní učitel nebo udržbář, co předává člověk jako lidská bytost, jestli to slouží jeho píše, jeho nadřazenosti, jeho pocitu, že je lepší, čili jeho sobeckému egu, anebo to slouží druhému člověku. Hranice je v tom, že nabídneme, dáme a pomůžeme člověku, aby našel sám sebe. Jestliže chci, aby byl v závislosti na mě, tak už jsem za hranicí. Jestli ten člověk si neumí, jestli projde mýma rukama a neumí si pomoct do jisté míry sám, aby zase načerpal, tak jako ve škole nové učení, a zase šel sám, tak potom jsem já na cestě. A poslední otázka. Jak má zapálený nováček na duchovní cestě rozeznat případné nebezpečí, či prostě rozlišit takzvaně dobrého a méně dobrého učitele? Nevěřit. Nevěřit, posuzovat ve smyslu
zvažovat, nikoli hodnotit, ale zvažovat, zda to, co slyším, rezonuje s mým cítěním, s mým srdcem. Jestli rezonuje, tak se nad tím budu zamýšlet, budu se tím zabývat. A možná poznám sama, jestli mi to sedí nebo nesedí a budu si poslechnout znovu, anebo už nikdy půjdu jinam. Ale procítit to přes své cítění, přes pocit. Paní Ernestino, moc děkuju. Věřím, že někdy přijdete na Gošárnu. Velmi ráda. Tak budeme moc rádi a hodně lásky, hodně štěstí, já ji ve vaší přítomnosti cítím. Děkuju za to. Doba je teď silná. Slabé odpadá. Skryté se vyjevuje. Cítím to na sobě, cítím to kolem sebe. Ano, je to potřeba, aby mohlo být odplaveno všechno, co nás zatěžuje a co nám brání, abychom se povznesli. Abychom se dostali hlouběji do spojení, sjednocení se sebou. Děkuju moc. Já, je mi velkou ctí. Je mi radostí. Wow. Tak děkuju. Tak šťastnou cestu domů wow. Životem. Ano, já tady ještě na zemi chvíli budu. Děkuju. Bye.